bratři, strýcové, tety, tetičky, tatínkové, dědečkové, pradědečkové, vítáme vás. A já řekl, jak sdělil nám všem náš svatý Lipštát, tož masopust. Hospodyně, Jituna pro vás něco přichystala. Ano, tak, Na zdraví, všechno ráda. Pojďte květí. Tady ještě něco pro nás nejlepší. Tady je úplně uschlá huba. Zvědovi zase se říkali. Mi teď začnou padat. Dobro, Nám to hezky začíná. se baví, svoje dítě, pláče zadělaný. O kosu se pere, dvorce přezení je přichystaný. Zvoní koláč pece a nejera zase i trní se. A jen tak kroudy, kdo není hloupý, ten si ráda trumpetí. A všechno bude úplně v pořádku letos. I děti se vám dost urodí a tak. Pěkně děkujeme. To poslouchejte, protože ten rok velmi šťastný bude. Obrodí se nám cibule. Tak děkujeme, mějte se tu s pánem. Masovůzky. Jako počkali ještě tady chvilku. Děkujeme pěkně, děkujeme. To nám to pěkně začíná. Paní maminko, ale jsme jednu skočnou. No to by nešlo, to by jako ta plodná síla odešla. Medvěde, čerpé, pojedete se zase u Francii. Špejlovat, ona jde špejlovat do Uněti. Vylupujte na pódiu. Tak jedem. A znova 3. A teď to celý pěkně vypij. Tak.
Tak královno. Děkuju, tak no, paní mámy zdraví, ať dobře dořídí, prostě tam kam máš. Pojďte, je toho tady ještě spoustu, můžeme nalítat. No tak pojďte, je tady ještě. Přeci to neodnesu zpátky do kuchyně. Jo. No, mají do kapsy, tak tamhle něco dojení, aspoň do druhé nohy. Tak, kdo ještě nemá? Dobrý den přeju, vitamínky prosím. Milá komunická, no zdraví. To je pravda. Celý tankovalo, víš? No to jo, no. No ale abyste věděli, že jako nic není zadarmo. Že jako pro všechno se musí něco udělat, i pro to konopí, i pro ten jačmen, i pro ten len. I pro tu tlustou svině, co jí máte doma v skříni. Ne, tak to ne, ale prosím vás, když chcete, aby se vám dobře dařilo, tak musíte co nejvíc vyskočit, protože jak vysoko vyskočíte, tak vysoko vám naroste ten len, to konopí, tak dobře se vám bude dařit. Nemáme o vás strach, skáčete vysoko, dařit se vám bude dobře, hezky jste nás pohostili, my vám za to moc krát děkujeme. A vinšujeme vám štěstí, zdraví, 4 chlívy, žádný krávy a 2 důlky v nose. Skončilo se! Vážení maškaráci, já královna masopustu vás zdravím opět v tomto roce. Našemu slavnému masopustu prosím zvolejte Vivát! Vivát! A dříve než se vydáme na pochod, tak bych ráda, protože už máme 10. ročník a já stále nemám žádného krále k sobě, tak bych využila této příležitosti a tohoto velkého shromáždění a vybrala si z vás jednoho k sobě vhodného. Tak prosím, ano, jestli někdo se hlásí, volba je jednoduchá, bude to ten nejváženější občan. Přinesli jsme si k tomu tady krásnou starou decimálku, zváží vás všechny, nebojte se, takže prosím, kdo bude králem masopustu? 88 čisté váhy! Bravo! Máte určitě víc než já, tak to je dobrý. Najde se někdo váženější? 91, deko teda, deka 2, deka 5, deka 10, 93! Bravo!
Pokud se najde se ještě váženější občan. Už je to 101. 102. Bravo! No ale neodcházejte, stejně jste to vyhrál. Ještě je někdo váženější, prosím pěkně. Ne? Tak můžeme přistoupit ke korunovaci. Prosím, zvolejte slávu pro našeho nového krále. A nyní prosím paní starostku, aby nám předala masopustní právo k tomu, aby jsme se mohli vydat městem průvodem. Milá královno masopustu, Ano? uděluji vám masopustní právo a vám všem, milí masopustníci, jeste, pijte, bavte se a hodujte. Pro dnešní den je dovoleno téměř vše. Takže je masopust.
krále, poddaný, draky, koně, žirafy, zubry, hrochy. Všechno se to žene na Roztocký mlejn. Není to ovšem ledajaký mlýn. Je to mlýn, v němž se přemílají starý báby na mladý holky. Roztoky mají pověst smělou, báby na mladý to melou. Je to tím, že mají na báby mlýn. Tak, stará bába. A vy se připravte, žádný chyby. Tak, pozor. 3, 4. Jdeme na to. Připravit, pozor. A Roztoky mají pověst skvělou, báby na mladý tam melou. Je to tím, že mají na báby mlýn. Nová roztodská občanka, zatleskáme jí, zamohla rovnou do obecního zastupitelstva. Tak, šup, 3, 4. okamžik smrti Klibny. Dámy a pánové, dnešní poprava bude humánní. To znamená, že všichni, kdo máte papírový pytlík, ho nafouknete a až Dominik řekne teď, tak se, a ta Klibna lehne jako tlachovou vlnou, rozumíš? Výborně, Klibna bude omráčena, ano. Teď. Ano, máte nafouknuto všichni, kdo nemá, ať se přihlásí. Výborně. Tak tady. Tady, dámy a pánové, 3, 2, 1. Uděláme z tebe jitrnice, koňské jitrnice, děti, až jste to Jak my někdy tu jedli. Klibnu, prosím vás, rozdělíme? Klibninu moudrou hlavu věnujeme nové roztocké paní starostce
vysotskému Urksovi věnujeme Klibnino bystré očko, aby dohlédl na skutečnou příčinu a důvod věcí obecných, aby mohl posléze náležitě informovat v místním tisku. Firmě Ekospol věnujeme Klibnin koblížek, aby se jí na jejich polích okolo našich měst a vesnic nadále dobře dařilo a domečky rostly. Mateřskému centru Rožálek v Roztokách věnujeme Klibnin tlustý jazyk, kůži, neb nikdy není dost dobrého slova pro ty okolo. Hotelu Akademik věnujeme Klibnino citlivé ouško, Klibninu žluč věnujeme firmě Trigema, Klibnin Bachor připadne strávníkům školních jídelen. Novým obyvatelům tohoto města, stejně jako minulý rok, chceme věnovat poslední Klibnin úsměv, aby se jim v Roztokách i v Úněticích dlouze a spokojeně žilo. A nakonec její ušlechtilé, drahé a citlivé srdce bylo rozhodnuto věnovat mně, královně masopustu, vám všem maškarám a maškarákům, neboť bez vás by žádného masopustu nebylo. Viva! Počkejte, ono se jako, tak ona zase jako každoročně ožívá, že jo? Ona ožívá. Ožívá. Klibna ožívá. Klibna malá. Tak do Únětic běž, tam je dobře.